Zdravíčko všichni a vítejte samozřejmě zpátky v téhle naší válce. Proč jen to nepřekvapuje? Někdo se nás pokusil okrást, byly teda to jako pořádná sebranka drsňáků, ale podařilo se nám je odrazit. Naštěstí jsme totiž byli ozbrojení. Nikdo z nás nebyl raněný a útočníci nám nic neukradli, čili takový docela si myslím docela dobrý kompromis, nebo ne kompromis. Prostě dopadlo to dobře, spotřebovali jsme 3 náboje, ale hold, to je cena, která se tady platí za bezpečí. Holfidlo začíná být nachlazený, což je teda paráda, jelikož už není zima, tak jsem doufal, že tady ty 3 pajzny a tak mě dají pokoj, ale co se holdá dělat? Rád, že jsem teďka v poslední době nestíhal moc odpovídat na komenty. Obvykle se snažím odpovídat, aspoň den po tom, co to video vyšlo. Ale teďka jsem to nestíhal vůbec, ale nebojte se, všechny jsem četl, takže postupně se k tomu vrátím a ještě na ně odpovím. Protože nějaký dobrý byli, že jak jsem asi v 15. epizodě, jak jsem říkal, že Květa byla lehce nemocná, tak ve skutečnosti byla těžce nemocná. Jak tady, je to tady někde? No dobře, hele, tady jak Květa měla... Jak jsem myslel, že Květa tam měla slightly sick, tak ve skutečnosti tam měla severely sick. Takže Květa na tom byla fakticky špatně. Čili pokusím se v příště nebo v budoucnu na tohle dávat větší bacha, protože právě jako přehlídnout, že někdo je těžce nemocný a myslet si, že jenom lehce nemocný, je právě to, co by toho daného přeživšího mohlo klidně docela dobře stát život. A dobrá rada taky byla, že ty pálenky a tak, co navařím, mám nechávat takhle v těch stanicích, v těch pracovních stolech, protože když nás potom okradou, tak oni vlastně nemůžou, díky tomu, jak je ta hra naprogramovaná, tak oni vlastně ti zloději nemůžou vzít to, co je přímo takhle ještě v těch stolech, ale můžou nám vzít jenom to, co máme přímo v tomhle inventáři. Čili to je docela dobrá, šikovná, taková jako vychytralá rada. Čili na to se taky pokusím dbát, no. Teďka jsem si vzpomněl, ale už bylo příliš pozdě. To víte, no, těch informací, co... Hej, zdravíčko! Těch informací, co na mě sypete, je hodně a hold, já už jsem taky starý člověk, čověče, já už jsem svý nejlepší léta zažil. Říká Tomí, který mu je 23. Okej, zdravíčko! Jasně. Díky bohům, že jste tady. Nějaký bombardování teda zasáhlo nějaký panelák dole pár bloků odsaď a lidi jsou... pohřbený pod těma sutinama. Prosím, pomožte mě vytáhnout, je potřeba každý pár rukou. Zorganizujeme takovou pseudonemocnici, takovou podomácku vyrobenou nemocnici u mě doma. Mám u sebe totiž nějaký postele a zdravotnický zásoby, léčiva prostě. Pomůžete nám? Pomůžu ti, Agáto, ale prosím tě, nevím s kým jo, protože nikdo na tom není skvělé. Uděláme to tak, že Wolfidlo se nají a půjde pomoct, protože když tak na to koukám, tak samozřejmě Anton a Květa, jelikož ty tady jsou takový ten náš domov důchodců, tak myslím, že ty by na takovouhle těžkou práci asi nebyly ideální. No a Martoš je na tom o něco hůř než Wolfidlo, protože není jenom nachcípaný, ale je taky unavený. Čili Wolfidlo, Hamáta, pojď pomoct tady Agátě, třeba dostaneme zase nějaký dobrotky. Jo. Tak jo, holce, musíme smířit s tím teda, že na chviličku nebudeme mít Wolfidlo. Což znamená, že Martošovi dáme najíst, klidně dám tu konzervu, protože mu chci dát najíst co nejdřív a půjde chrápat, protože potřebuju. Klidně si vezme i pilulky, protože potřebuji, aby večer byl ready, aby jsme s ním mohli jít slídit, protože fakticky nechci jít slídit s Antonem a s Květou. Nic proti ním, ale už takhle občas, když právě slídíme, tak máme problém s místem v inventáři a Květa a Anton má ještě o 4 místečka míň, čili to by rozhodně nebylo ideální. Antone, kámo, rád, že tě budím, ale někdo tady musí dovařit ty 4 porce. A pak se asi najíš s Květou a půjdete zase chrápat, nemyslím si, že tady je potřeba něco dělat. Maximálně můžeme teda dokončit opravu téhle vesty, kterou jsme nestihli minule. Pokud máme filtry, jakože máme, tak ještě můžeme dát nějaký do filtrovačů a to bude asi všechno. Máme tady příjemných 13 stupňů, čili je to poměrně chladno ještě, ale aspoň to není těch plus 3, nebo kolik jsme tady měli během zimy. Takže hold, jako... stěžovat jako asi si můžu, ale asi bych neměl, protože bylo hůř. Tak Antone, nepřikládej, já myslím, že nepotřebujeme. Naopak, pojď hodit ty filtry do toho filtrovače a Květou ty pojď ještě. Obědvat, jo, pojď ještě si dá takový pozdní oběd. 1:30 to už je trošku pozdě, ale dejme tomu. Tak snad ti bude, hele. Květa si tady před obědem dává rozcvičku. To neuškodí, že jo? Člověk aspoň trošku vyhládne a bude o to víc mu chutnat. Antone, chrápat, kámo, jeden unavená.
Ty jsi znavený životem, mám takový pocit, když se koukám na ten tvůj věk. Když koukám na ty vrásky a na to, jak jsi plešatej. Hele, Květo, chrápat. I když ty jsi jenom raněná, no, jako dal bych ti ob vás, ale bohužel nemáme. Nebo máme? Ne, nemáme, je tam nula, protože chvilku, když jsem na to koukal takhle, jak to na té textuře, to číslíčko, na té textuře tý zdi zatím, tak to vypadalo jako šestka. Tak jsem se chviličku divil, kde jsme sakra sehnali šest obvazů. Jsem dal běžet, ale jenom jeden filtrovač jsem si uvědomil, nevadí. Tak Květa ještě hodí ten druhý filtr do toho druhého a potom půjdeme teprve chrápat. No, když už teda Květa vstává, tak máme cukr? Máme... Nemáme vodu, co? Nemáme vůbec vodu, OK, takže pálenka nebude. Jsem si řekl, že když už Květa jde kolem, tak bysme možná mohli dát dělat další tady alkohol. Ale tak, co už. Třeba zase příště, že jo? Důležitý, stejně jako důležitější, je samozřejmě tu vodu používat na to vaření, že jo? Ten alkohol je jenom takový bonus, když si to náhodou můžeme dovolit. Tak, paráda, a zase chrápat, ať se nám trošku zdravíš aspoň. Šup? Ty, ale Květa už má ten žebřík docela zmáknutej, co? Nedělají moc potíží. No a ukončíme den. OK. Tuhle noc jsme tedy jenom tři. Znamená to, že Martošisko, ačkoliv je nemocný, tak musí slídit. Květa chrápat, Anton chrápat. Koukal jsem, že nám pomalu dochází jídlo, protože sice máme asi dvě porce navařený přímo v kamnech, ale už čistě maso máme jenom asi 4 kusy a máme jednu plechovku, což není přímo extra málo, jo, ale už to není taková ta situace, kde jsme měli třeba 3 plechovky a 9 kusů masa. Takže maso by dneska pro nás měla být priorita. Jsem měl zkusit přes den vyrobit tu pilku, aby jsme mohli vykrást ten bordel, ale co už, no. Jsem taky úplně zapomněl. Kde by mohli mít jídlo? Jako kdyby na to došlo. Kdyby na to došlo, tak bychom možná mohli obchodovat, protože mám tu pálenku. Mám nějaký tabák. Tabák jsem měl zpracovat na cigára, čověče. To nevadí, tak to uděláme hnedka zítra. Pokud tady je nějaká dobrá lokace, tak půjdeme krást, půjdeme slídit. A pokud ne, tak teda asi půjdeme obchodovat. Ale možná bychom klidně mohli probnout to skladiště, protože tady je napsaný, že nějaký jídlo tam ještě je. Čili, jako bude to asi zase nebezpečný, ale tak když už jsme ho tak jako načnuli, když už jsme v něm byli asi dvakrát nebo třikrát po sobě, tak ho pojďme dodělat. Jo, takže Květa spát, Anton spát. No, i když... jelikož jsou teďka ty výtrže, tak možná by bylo moudrý jedno z nich hodit na hlídku. Já vím, oni nejsou moc dobrý hlídkaři. Jsou to právě dvě nejhorší postavy na hlídku, jo, ale pořád to je aspoň něco. Dejme tam Antona. Proč ne? Jako snad na to nedoplatím, no. Rozhodně právě jak jsou teďka ty výtrže a jak všichni prostě rabujou, tak myslím, že se mě nechce fakticky nechávat ten dům jenom tak nechráněný. Tak, Martošu, vem si všechno munici, tak do té jedné kupičky si myslím, že stačí. A víš co, vem si oboje, vem si jak tu vestu, tak tu helmu. Proč něco riskovat, když nemusíme? Přece jenom jdeme jenom pro to jídlo a tak právě tu kapacitu toho inventáře. Můžeme trošku omezit tou vestou a tou helmou, aniž bychom jako snad nějak utrpěli. Tak, a? To vypadá, že vždycky, když sem přijdeme, tak někdo prochází těmahle dveřma, protože to samé se stalo už minule. OK, Martošu, hlavně, jo. Oni jdou teda do té zadní části toho skladiště. Jenom právě doufám, že tam nebudu muset kvůli tomu jídlu, jo. Protože tam to vypadá, že to je jako hodně otevřená oblast. A tím pádem jako schovat se tam bude docela nebezpečný. A pokud tam jsou, OK, pokud tam jsou třeba 3 nebo 4 ti chlapíci, tak myslím, že bychom byli docela solidně na mužce. Pilky, čověče, pilky. Já zapomínám na ty pilky. Docela problém, nevadí. Příště, až sem půjdeme, tak teda si zapamatuju, že fakticky pili. To je holto ono, jak člověk prostě si k tomu sedne a natočí třeba 2 epizody a potom tu hru vypne a hrají třeba znova až za ty 2 dny, abych v těch videích nebyl moc dopředu, tak většinou právě tady ty věci zapomínám. Fakticky by se to chtělo zapisovat. Tak, Martošu, zavři za... Jo, tady je žebřík dokonce, OK. Já jsem myslel, že to je jenom nějaký kamrlík v tom sklepení, ne? Že se to tady takhle spojuje. Každopádně, někdo tudy prošel. Myslím, že jsem slyšel, jak se tady otevíraly nějaký dveře. Jop. Takže nejspíš zase v tom, jop, v tom třetím patře zase chodí tam ten grázlík.
Jak my to uděláme? Já jsem si nevzal zbraň na blízko, čověče. To znamená, že i kdybych chtěl, tak ho nemůžu nějak zabodnout. Docela protivný. Jako zní to samozřejmě morbidně, že jo, ale tak... Jelikož to jsou zase nějaký ozbrojený banditi, tak si myslím... Je to mnohem lepší, co je mnohem lepší, kamarádičku? Ta pilka, bože. Fakticky by bodla. Martošu, nemůžeš prolíst tím zabarikádovaným okýnkem nebo tak něco? Nemůžeš se protáhnout těma mřížima? Ty vypadáš docela jako vyhublé. A ten má navíc brokovnici, takže kdybych se s ním zkoušel prát, jo, tak by to mohlo být poměrně nebezpečný. Opatrně. A Martošu, jdeme nahoru. Protože ne... Nesprintuj! Protože nevím právě, vím, že jsme to prozkoumali tady. Zamčeno. Že já vůl si nevzal to zatracený páčidlo, čověče. Ale nevím právě... Schovej se! Nevím právě, jak důkladně jsme to prohledali tady, že jo, očividně vůbec, když právě jsme tam ani nebyli díky tomu, že to tam je zamčený. Můžeme ho zkusit zastřelit. Nebo můžeme počkat, až zase přejde na tu druhou stranu a potom se podívat, jelikož právě tam si dává nějakou zase pozdní večeři, tak se podívat, jestli v té ledničce nejsou třeba doplněny ty zásoby, jo. Chceme to risknout a chceme ho zkusit zastřelit. Takhle, záleží na tom, kolik má tady kamarádíčku, že jo, jestli mu přijde na pomoc 20 jeho kumpánů, tak to asi nebude sranda. Ale pokud by tady maximálně byl jeden nebo dva další, tak myslím, že bychom byli nějak schopni se s tím jako vypořádat. Počkáme teda, až přejde na tu druhou stranu a potom ho připadneme, jo. Tak zní můj plán. Tyjo, kamaráde, já tady ale nemám času na zbyt, víš to? Já tady na tebe nemůžu čekat celý večer. Tak víš co, tak to uděláme takhle. Pojď, Martošu. Tak, otevři. A bum! OK, to bylo v pořádku. Teďka záleží na tom, kolik pozornosti to přiláká. Zatím to vypadá, že sem nikdo neběží. Martošu, zalez! Beru teda zpátky, že sem nikdo neběží. Ale vypadá to teda, že má přibližně jenom jednoho kumpána. To je ono, Marty! Tahá pistoli, střílej! OK, to byla sebeobrana, dámy a pánové, jsme v pořádku. Martošu, vyber je a asi padáme domů. Protože nám pomalu dochází čas. Jako to je hezký, že mám brokovnici, ale já jsem spíš doufal, že u sebe bude mít, já nevím, nějaký žvanec, nebo tak něco, nějakou tu sváču. Já to jako beru, jo, ale nemám z toho radost. No, tak, takhle, samozřejmě, že mám radost z toho, že máme brokovnici, jo, navíc. A nejspíš teďka i tu pistoli, ale i tak prostě, potřeboval bych to jídlo. Zvlášť, když teda na té lokaci bylo napsané, že tady nějaký je. A blinky, já jsem si to říkal, no, že když jsem tady byl minule, tak jsem asi všechno to jídlo z té lednice už vzal, že jo, protože proč bych ho tady nechával. OK, a vypadá to, že tady už dál nikdo není, paráda. Takže můžeme teďka asi tak doufat, že nějaký jídlo bude právě v těchto zásilkách. Já nevím, jestli to je skladiště nějaký pošty nebo tak něco, ale na druhou stranu, kdo by potom posílal jídlo, že jo? Kdo by takhle v krabicích, které jsou za, já nevím, zatloukaný nějakýma hřebíkama, skladoval jídlo, který se může kazit? To by asi taky nebylo úplně nejchytřejší. Nebo možná, že bylo, heleme se! Já vždycky něco řeknu a pak hra dokáže přesný opak, čověče. Vem ty zbraňový komponenty, Martošu, a padáme domů, jo, protože nemáme čas normálně. Víš co, dej pryč to prkno, nebo co to tam měla, bere ještě ty druhý. A bere, dej ještě zpátky tu elektronickou součástku a vem nějaký klasický komponenty. Pojď, padáme. To je snad poprvé, co jsme nějakou tu lokaci opustili takhle tou druhou stranou. Konečně jsem to využil. Tak jo, důležitý je, že teda hlady umírat nebudeme. Měli jsme jednu konzervu, což znamená teda, že když se najíme, tak nám ještě zbyde přibližně 4 masa, že jo? A 2 navařené porce, což je super. Anton je nemocný a Květa je na to mnohem líp, no paráda. Antone, ty stará tady kraxno, ty seš pořád nemocná. Hele, Wolfidle zpátky.
Tak jsem rád, že to zmáknul hezký, živej a zdravej, nebo takhle, zdravý úplně není, protože je trošku nachcípanej, ale důležitý je, že není mrtvej. Martošu, asi chrápat. Wolfidlo, to samý. Na jesa půjdeš spát, no a Květa s Antonem asi dneska tady budou trošku makat. Tak, jo, Wolfidlo je teda najezený, tak pojď si tady lehnout s Martoškem, udělejte si tam romantickou chvilku. Jo, a Anton je teda těžce nemocnej, tak ještě, že tentokrát jsem si to nespletl a nečet jsem to jako jenom lehce nemocnej. To víte no, jak to oboje začíná na S, tak hnedka jsem to jako zblbnul no. Hnedka jak jsem tam asi v té 15. epizodě viděl to svirly, tak jsem to četl jako slightly. Můžeme vařit? Tak jako mohli bysme jo, ale já bych radši nějakou tu zeleninu, aby jsme mohli vařit o něco kvalitnějc. Protože tyhle klasický porce spotřebovávají strašně moc masa. Protože za stejné množství masa, když k tomu přidáme jednu tu zeleninu, tady dostaneme právě ty dvě porce, že jo? Čili já myslím, že počkáme, jestli dneska nepřijde Franko, protože tak jako tak tady prostě máme zatím ty konzervy a tím pádem jako vařit nepotřebujeme tak extra nutně. A myslím, že už je na čase, aby zase nás navštívil Franko, protože už tady docela dlouho nebyl. Antone, ty jsi teda na léčivech a tím pádem chrápat, kamaráde. Hezky běž nahoru, tam aspoň snad nebude taková zima jako v tom sklepě a snad se ti udělá o něco líp. Květo, vím, že máme aspoň určitě jeden filtr a tím pádem pojď filtrovat vodu v oděnku. Jo, paráda. A máme teda poslední, takže kdybychom chtěli filtrovat dál, tak potřebujeme další filtry. Komponenty ale máme, že jo? Máme 18 komponentů, takže vyrobit přímo nějaký filtry by neměl být takový problém. Důležitější ale právě si myslím, bude udělat ty zatracený pilky, aby jsme konečně mohli probnout jak ten bordel, tak právě tady to skladiště. No a jelikož máme právě tady tu vylepšenou dílnu, tak to nebude ani takový problém. Navíc jak tak koukám, tak ty pilky jsou dost levný. Jedna stojí víceméně jeden zbraňový komponent a dva normální komponenty, čili to jako to není nic pro nás. I přesto, že těch komponentů nemáme za stolik, tak jako kdybychom chtěli, tak těch pilek můžeme udělat poměrně dost. Jenom jako doufám no, že Franko by se tady mohl dneska objevit. Dělo by to tu zeleninku. Případně kdyby přišel zítra, tak by to taky neměl být problém, protože na zítra ještě nějaký jídlo máme. Není ho hodně, ale něco tady máme. Tak, Květo. Paráda. A následovně pojď opravit tu pistoli. Docela by mě zajímalo, kde se ty naučila takhle opravovat zbraně, jo, ale tak třeba každý z nás má, že jo, trošku minulosti, která zůstává tajností. Takže to bude. A jelikož máme tu brokovnici, tak myslím, že tu můžeme prodat. A právě, jelikož jsou teďka ty výtrže, tak tu pistoli si nechat na obranu domova. To myslím, že by nebyl nejhorší nápad, jak jste právě říkali v komentech. Jako klidně bych si nechal tu brokovnici, jo, ale přece jenom ta brokovnice se prodá dráž a tím pádem za ní získáme víc a myslím, že pistole by nám mohla stačit. I když je pravda, že kdybych byl takhle nějaký jako zlodějček, jo, pojďme opravit i tu kudličku. Ne, to není oprava, to je výroba, ok. Je pravda, že kdybych byl takhle nějaký zlodějček, jo, a přišel bych takhle vyloupit nějaký ten barák, tak kdyby na mě někdo vylítnul s brokovnicí, tak je pravda, že by mě to asi odradilo víc, než kdyby na mě ten stejný člověk vylítnul s pistolí. Ale přece jenom, hele, oboje střílí, takže já myslím, že to dosáhne stejného efektu, stejného cíle. Tak, Květo, ty to teda oprav. Proč to má jiný ikonky, čověče? Tady se něco bugnulo, protože když se ta voda sbírá, když kolem toho je takhle ten oranžový pruh, tak by to mělo mít ikonku tady těch přesýpacích hodin. Pojďme to omrknout, jenom pojďme udělat filtr. Já mám totiž pocit, že ve skutečnosti se tam nezbírá vůbec nic a že právě tam je bugnutý ten oranžový pruh. Tak, udělej ten filtr, no a jelikož už jsou dvě odpoledne, tak je jasný. Martoš je úplně zdravý, paráda. Tak je jasný, že právě dneska už Franko nepřijde, čili můžeme doufat, že přijde aspoň zítra. Ale kdybychom chtěli, tak můžeme rozsekat tady tu židličku. Já vím, že ji víceméně k ničemu nepoužíváme, ale tak aspoň tam je pěkná, takže já myslím, že ji tam prozatím necháme. Jo, a hele, fakticky ten sběrač byl bugnutý. Ten oranžový pruh tam zůstal a ta hra ho nesmazala po tom, co se rozbírala ta poslední várka vody. A Martošu, jelikož jsi zdravý, tak pojď udělat ještě nějaký ty cigára, když máme ten tabák. Málem bych zapomněl, ale přece jenom jsem si nakonec vzpomněl. Puh, hezký, ale jako ze třech lístků tabáku udělat 12 cigár, jo, to není vůbec špatný, si myslím.
Wolfidlo, jsi nemocnej chrápat a scavengeovat půjde Martouš, jelikož ten je zdravý jako rybička. Antone, chrápat, Květo, chrápat, oba na tom nejste skvěle. Wolfidlo, hlídkovat. Já vím, že seš nachcípanej, ale tak snad jedna blbá chřipka by ti neměla za stolik uškodit při tom hlídkování. A tím pádem chceme pilku, chceme páčidlo, protože nahoře jsou ty dveře na páčení. Chceme, vezměme tu sekiru, protože když něco rozflákáme, tak z toho můžeme získat to dříví na podpál a tím pádem nebudeme muset potom palivo kraftit. Vem si Tomsna, vem si nějaký náboj, ale myslím, že tentokrát už nemusíme brát tu helmu. Nikdy nevíme, na co narazíme, že jo, tak právě nějaká zbraň neuškodí, ale už ta se nebude tak akční jako minule. No hele, zrovna tady máme nějaký věci na sekání. Ale o to se postaráme potom, až to tady budeme mít vybraný. Chci se rozhodně podívat dolů a chci se konečně podívat, co je v tady té pandořině skřínce. Hele, tam je dokonce i schovka, čověče. A tohle vypadá jako ta zdravotnická skřínka, hele, jako ten zdravotnický kabinet. Že by? Já jsem právě na tom, na té mapce, kdy jsme šli scavengeovat. Hej, tak jsem nekoukal, co tady je. Viděl jsem teda, že tady není jídlo, ale už jsem nekoukal, jestli tady jsou komponenty, léčidla a tak. Takže jako dva prášky, ačkoliv to jsou ty méně kvalitní, tak jako rozhodně ocením. Ty se rozhodně budou hodit. No a když už máme tu sekeru, tak ji pojďme využít a pojďme sehnat přesně nějaký to dříví na podpal. Uděláme to tak, že si vezmeme dvě kupičky, čili 4 a 4. Ale kdybychom našli něco vzácnějšího, třeba kdybych našel nějaký jídlo a tak, tak myslím... Já potřebuju dvě pilky, bože. Tohle jsem si vůbec nevšiml, sakra čověče. Nebo takhle, ne, nevšiml, ale zapomněl, že jo, vždyť přesně o tomhle kamrlíku jsem se bavil minule. Ach jo. Ale takhle, kdybych našel něco cennějšího, tak rozhodně tady to podpaliště, to palivo nechám. No tady by mě zajímalo, co je, protože jsme ještě nebyli schopni se dostat. Jak jsem se při minulých návštěvách snažil být takový plíživej, tak vlastně jsem ty dveře nepáčil, že jo, aby to nedělalo hluk. Takže konečně to můžeme očíhnout, ale jak tak koukám, tak nic extra tady není. Jako OK, jako materiály jsou fajn, že jo, kdybychom potřebovali. Takže aspoň víme, že tady jsou. Důležitější, ale tady ten přístup na střechu je kvůli tomu, že z něj můžeme seskočit tady na ty jednotlivý regály a tím pádem se podívat taky, co je na nich nahoře. Protože myslím, že ze spoda na ně nahoru potom vyskočit nejde. Že musíme... Hej, haleme se, něco je dokonce i tady nahoře ještě. Že musíme přímo jakoby seskočit dolů z té střechy a potom z regálu na regál jako Tarzan. Tak hop, Martošu, hlavně opatrně, jo. Nezakopni, protože kdyby si spadnul a zlomil si z vás, tak rozhodně nebudu mít radost. Jako OK, jako nic extra. A potom je ještě, jo, jedna krabice tady nalevo, dejme tomu. Zase, jako OK, ale nic extra, no. Doufal jsem, aspoň teda jako v něco lepšího. Takhle, ne, že ty léky, co jsme našli, nejsou dobrý, jo, ale tak když už jsme sem šli... To je to, kdybych měl tu druhou pilku, že jo, tak to dokážeme tady vybrat kompletně, dokážeme vybrat, hnojivo, okej, dokážeme vybrat i tu místnostku napravo, no ale jako co už se ho dá dělat. Rozsekej to, vem si teda ty dvě paliva a půjdeme domů, Martošu. Takový okej nález, no podle mě dneska to bylo takový podprůměrný, že jo, protože sice máme léčidla, ale jsou to ty horší a jídlo nemáme žádný. Ale takhle, jídlo už jsme věděli, že tady je vybraný, že jo, takže s jídlem jsem ani nepočítal. Paráda, hele kámo, jdeme domů. Martošu, vrať se! To mě málem úplně uniklo, čeče. Nečekám nic extra, jo, ale tak... Ale tak aspoň si budeme jistí. Utíkej. Hele, zase tím stejným východem. Každopádně doufám, že se vám dnesní epizoda This War of Mine líbila. Jako něčeho jsme dosáhli, no. Jenom ještě přesně nevím čeho, protože mně přijde, že jsme víceméně přesně tam, kde jsme byli na začátku. Ale nebyli jsme kradení. Kde jsme byli na začátku téhle epizody. Ale OK, hele. Každopádně už se pomalu blížíme ke konci války, už zbývá mi nějak 10 dní, takže vypadá to zatím docela nadějně. Hele, každopádně doufám, že se vám dnešní epizoda líbila a já se budu těšit zase zítra. Mějte se do té doby všichni krásně. Čau.
Čau, čau.